Nadace Dětem z Vilšan o sobě dala vědět před pár dny veřejnosti. V Kyjově uspořádala zábavné dopoledne, na které navázal ještě tentýž večer benefiční koncert. Jeho výtěžek poputuje opět na Ukrajinu. Nadace je tvořena dobrovolníky, kteří sobotní dopoledne věnovali propagaci večerní akce. Trička z logy nadace, ale i veselé balónky, atrakce pro děti a zájem zúčastněných předvídal zajímavé společenské setkání. A taky, že ano. Večerní program přinesl nejen prezentaci o ukrajinském zařízení a životě tamních dětí. Bohatý program, který pro návštěvníky připravila nadace, ale i krajové speciality samozřejmě z Ukrajiny. Já ráda zkouším cizí kuchyně, ale tady tohle jsem už měla minulý rok, takže vím, do čeho jdu. Výstava obrazů, které bylo možné zakoupit stejně jako tombolu či dobrovolný příspěvek u vstupu, to všechno putovalo do jedné pokladny, kde se celkem sešlo kolem 90 000 korun. Pomáháme s kamarády. Já jsem se k tomu dostal tak, že prostě mě to baví a už jsem dávno přemýšlel o tom prostě pomáhat tady nějakým dětem. No dobrý nápad je to určitě, ale my jsme asi přišli kvůli kamarádům, ale určitě zároveň dobrý nápad, koupili jsme tombolu. Vidíme přesně, kam penízky jdou, známe se s lidmi, kteří to tam všechno realizují, takže je to takové osobní. Není to nadace, která by byla neznámá. Od prvého polesu sa to posunulo hlavne k tomu, že sme realizovali to, čo sme slúbili minulého roku, to znamená, opravili sme a zrekonštruovali 2 umývárky a zároveň kúpeľky pre deti v detskom domove vo Vilšanoch. Viacnásobne sme navštívili tento ústav a vlastne zozbierali sme potreby týchto detí a vůbec ústavu a do dalšího fungovania. Nadace se chce v budoucnu věnovat také otázce uplatnění a případně dalšího umístění dětí, které v domově odrostou. Ústav nemá finanční možnosti udělat všechno, co dělá nadace, proto se s její pomocí udělalo tolik práce. O životě dětí z Ukrajiny se můžete více dočíst na stránkách nadace www.dětemzvilšan.cz. Tam také můžete průběžně sledovat jednotlivé aktivity nadace.